Takže na zdraví, vítám vás u svého dalšího videa obyzvolka, tentokrát jsem tu s Čikem a jsme Duo Q a musím říct, že mi trošku duněj uši. Zkouším, nebo koupil jsem si nový sluchátka, tak je zkouším. Jako musím říct, že jsou dost dobrý. Slyším úplný prd, jako když na mě někdo mluví nebo to, takže to je v pohodě. Aspoň budu mít výmluvu. A musím říct, že za ty prachy to stálo, no, stály asi 4,5 tisíce. A dobrý, já už jsem začal. Jako ty už jsi bez mě začal? No jasně, nebudu čekat na tebe, ne. Co se stavě naleze pořád ještě, trenitko? No trenitko postavit můžeš, ale já bych ho jel spíš do damage jako normálně. Ten krvák a tohle. Okay. No i když proti Ashe a Nami, to je takový papír. Co už? Co říkáš na ty nové změny? Na jaký přesně? Peči 4.1. Víš, ani jsem je pořádně nečet? A posrali Rivenu. Jo, takhle. To už je starý. Riven moc OP. Stejně tak jako budou nerfovat do Run Shield. Zase. Sníží mu o polovinu mana a ten HP regen. Pak mu sníží HPčka, myslím. To jsem slyšel na 80, no. Tady je moc OP, taky že je, no. No to tak moc OP. Ale jo. Greg asi vyplejtval celou manu, aby mu půlnul, dobře on. No a když ještě dal dva barely na nás, tak... Buď hajzy tak většina. A až jenom auto. Kde kol? Jsi strašná svině. Aha. Tak nic. A stejně jsem svině. Jsme všichni. Au. Ona mě trefila, budu si stěžovat. Tam. Nic mu to zatím nebere, no. Dobře. Ignite zapůsobil. Já teď taky hraju supporty s Ignitama. No. Je to výhoda oproti, no. Je, ale v lejtu zase je lepší exhaust. No jak kdy? Pojde to taky AD carry, no. Moc HP. Lol. Mám moc HP. Já jsem zapomněl pustit písničky. Tak co je? Ježiši. Říkaj mi, že přestane dopustit. Tak moment. GG. Ježiš, já jsem to vypnul. Tak moment. To tady rychle zapnu. Tak. Snad se mi to pořád nahrává. Jak asi tě moc neuslyším přes ty písničky. No. Hmm.
punishment and my heart is beating. I'm still breathing, my body was freezing. You stopped the bleeding. You bring me to life. Awesome, good boy. Koho? To nevím. Doufám, že mě to nebude přeřvávat teda moc. Nemělo by. A potěží se mi strašně ruce, nevím proč. Nějak mě tlačí o těch sluchátek, teda už lava jakože trošku. To nic nebere, to není fér. Klidně ho nahajtuj, maličku. Kdo? Dragasem. Tak, mu to nic nebere. Takový feed na botu. Mohl být triple, ale mám ještě do rychlejší. Co to Manu? Že by si šel pro Blue? Nebo Back?
Tak šel back. Na autobus zpětka, OK. Wow. Bacha, Nautilus. To dáš! Tak ne, no. Ani mana nebyla. No, tady to padla, to je dobře. Ještě lepší, mám asi už na trinku. Ty vole. Hej, Karim, teko, ještě lepší. Asi, vidíme mid. No, za to včera to bylo za hovno. Ty jsi neprohrál 6 her za sebou. Tak máš kelly aspoň. No, kvůli kvůli nestačím farmu. Si stěžuj, já nemám ještě nic. Si stěžuj, máš 96 farmu. A žádnej kill. Mě to má vadit? Mě jo. Ale no tak. A dobře jsem je chytil. Ještě jednou. OK. A já. Tak OK. Wow. Já slomím trošku ty písničky. To už je trošku jakože lepší, ale i tak je to docela dost.
Tak ještě musím chvilinku tady pobudit většinu. Co na botu se tam přetlačil, to je vidím. No ale byl tady Gragas, no. Gragas jde damit. To refuješ. Bacha, jde ti tam i Ashi a S, na my. S mi tam jde taky, jo. Vydrž. Vrhej. Jo! Mám kill! To bylo hnusný. Budu muset trošku nastakovat Archangelku. Prý nevíte, kde tady bydlí s kořápkovi? Aha. Ty vole, poslat. Nikam to takové. Jako, oni mají zvonek skoro kousíček od nás. Ty nevím, ty kde to je blízko dálkově. Uštvat a rozmazat. Ty vám ještě ke mně. Ho zabiju. Lol. Auto attack forever. No asi. Ah, system upgraded. Haha, LOL! Mohl jsem mít blučko. Tak ne. Ona měla blučko, počkej, co to za smelu? LOL. Taky se ti zdá, že říká já, bič? Pomoc. To mě velký chlupatý astronaut. No, on si koupil mobilitky. A hamgardy, jo. Okej. Okay. Za chvilku začnu stavět Rabadon. Nebo spíš hned potom. Až na jedno kvěčku. Pojď nám pomoct. Cs.
Mám účko a všechno. Ah, lol. Dobře. Capi! A ne, tam cen! To účko bylo nechtěné přímo na ten kilo. To jsem ho nechtěl tam. Kdo to tu jde? Zabo, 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 zabo! LOL. Nedá si penta. No penta, no GG. Ignite OP. No, konečně. Co? Haha, vidíš. Můžeme jít další, jestli chceš. Jo, počku, já mám tu večeři hezky nachystanou. OK. Aha. No a dneska ještě nic nejet. Mám připravenou bagetu v tašce. Oh, tak se zatím rozluč. Stejně budeme natáčet asi i další. Super. Jo, a pokud byste chtěli ode mě nějaké videa, tak budete smět se Haha, dobrý no. Tak teda uvidíme se u dalšího videa a zatím zdar.